Pracovník vstoupí dovnitř, to nebyl ten robot, mohl zabít. Musí se pravidelně udržovat, čistit, ostřit a když už jsou ve stavu, že není možné je dále používat, tak se musí nahradit formami novými. Formy dovážíme z Koreje. Oni šli na záchod, holky? Nebojte se, naše zem nás uživí. Tam dáš to celý den? Já nevím, kolem 350. Dobrý, já jenom nejde mi o to, klidně si napište rozhovor, ale do 15:45 je zaměstnán, on musí pracovat, on nemá čas. Ale mě to nevadí. Ale mě to vadí, protože tady si zaměstnán a pracuješ tady na procesu. To zapomeneš a vyjde nám nějaká chyba, o tom jde jenom, jo? Nejde mi o to, že... Ano, jsem to dělal celý život, tak co bych to nedělal dál do smrti. Že jo. Já jsem vám právě, že končíme, dost. Oni si dělají hoši srandu, ne?